tak jednoznačně, no, dali o jeden gol víc než my a my jsme si nedokázali, nebo spíš jsme neproměnili ty šance, které jsme si vytvořili, nebylo jich moc, ale některé jsme tam měli a tím špatným řešením těch jejich situací, které si vytvořili v tom našem obranném pásmu, jsme jim dali ty dva góly, které rozhodly. V zápasu jsme vstoupili aktivně, přesto jak říkáš, dali jsme jim ty dva góly, dostali se do dvoubrankového vedení, tak může opravdu na tom být to, že jsou možná trošičku rozehranější, my jsme měli poměrně dlouhou pauzu. A možná, jestli na tom něco je nebo není. Naše práce se na ten zápas připravit, kdyby jsme měli 7 zápasů v nohách, nebo naopak 11 dní, takže volné, takže jestli na tom bylo nebo nebylo něco, nevím, ale naše věc není na to myslet a právě naopak se skoncentrovat a měli jsme spoustu energie, které jsme do toho zápasu nebo do toho začátku zápasu mohli vložit a nevložili jsme, takže to byl naše mínus, který jsme nějakým způsobem nevytěžili. V pátým asi ze 6 domácích zápasů museli dotahovat, jak je to náročný pro ten tým? Tak změní se trochu obraz té hry, protože ten soupeř v té vážné většině začne bránit nebo hraje odstoupenou obranu a my se musíme víc tlačit do té konsolidované obrany, kterou má. Takže nám to ubírá trochu sil, který si můžeme ušetřit, ale zase, když si ten gol necháme dát, tak nemusíme najít recept na to, abychom ten zápas otočili a našli ty cestičky v té pevné obraně. Snížili jsme v přesilovce, což je určitě pozitivum. I v dalších těch početních výhodách jsme měli veliký šance. Je znát, že brankář soupeře je opravdu ve favzóně, kterou si možná přinesl toho semifinále? Jo, tak chytá výborně. A zase na nás je to, abychom našli recept na to, dali ty góly a třeba jednoduchý, vtedy nějakou teč nebo screen na brankovišti a co nejvíc mu to znesnadnili, abychom ukázali využít ty šance, které si vytvoříme. S čím půjdeme do zítřejšího zápasu? Abychom ho vyhráli jednoznačně. Developerská společnost D+D Real. Generální partner HC Dynamo Pardubice.